Dobrý den, dámy a pánové. A dneska si tady ukážem, jak se hackuje. Takže nebudou to hacky, ale cheat. Tak, tady dáme hra jednoho hráče. Tady mám trošku světy. A tady mám rovnou hacky. Ale ten si my chceme odstranit. Tohle. Tady máme hacky, ale to je jedno. Tak, můžeme si tady udělat nový svět, ale to nepotřebujeme. Protože my teď ukážeme si tady ty hacky. Tak tady mám rovnou ten kreativ. A můžeme třeba letět do džungle, tam se mi to bude dělat hezky. A můžeme rovnou dělat nějaký hacky. Tak, tady třeba spadne na ten strom a dáme T, napíšeme zavináč, třeba locate, tady dáme jenom L, locate, třeba biome a třeba tady ten. A prostě tam a je to prostě 9 černo, prostě takovýhle to je. A spadne nás to na stromě. A to jsme tady dělali úplně k ničemu, protože jsem se padl tady dole. A to je úplně jedno, protože můžeme si dát i nějaký delší. Tak tady dáme zavináč, locate, třeba structure a třeba igloo. A dáme enter a ono nám to vyhledá. Dáme T a zmáčkneme na to myší. Potom dáme enter a dostaneme se sem. Ale tady vidím jenom ten notu. Tak, můžeme vyletět nahoru, což my teda uděláme. Tady máme nějaký iglu a můžeme se rovnou podívat, co je v tom. Ale tohle hacky nejsou. K ničemu to bylo. Ale tam máme emeraldy. A tak. Tady máme E, ale my dáme escape a dáme sem. A to nám je úplně k ničemu, protože dáme shift, dáme zrušit a dáme možnosti a třeba tady. Hotovo. Jo, tak to nám je úplně taky k ničemu. A to nám je k ničemu. Tak, tady dáme zase T a dáme si zavináč a teď tam napíšeme give, poký. Tak třeba si dáme trapdoor nebo co chcete si můžete dát. R, tak já si dám tohle. Tak, teď dáme enter a on na to give. To je. Tak k ničemu to se mi teď nepovedlo, ale to je jedno, protože dáme zase T a dáme zase zavináč, give, poký, tak třeba dáme, ne, tak třeba si dáme bariéru. Tak napíšem bariér, kde je B, A, button, bariér a givne nám to tady tenhle hezký blok, což je bariéra. A takhle se tím můžeme obestavět.
A teď jsme v bariéře. A když to dáme pryč, pomalu začne mizet. A teď to je neviditelný blok. A když si dáme survival, tak to nemůžeme vytěžit. A když si dáme adventure, tak taky ne. Jenom s kreativem. A můžeme zase vyjít. A třeba vám ukážu tady nějaký další věci. Tak třeba dáme /zavináč give poký a tak třeba structure void. Tak, structure void tady nemáme. Wood, solder a tak třeba dáme tohle a dáme vám to music disk. A ten nám je úplně k ničemu, tak ho vyhodíme. Tak. Potom takovej delšík. Tady to dáme pořád na tvoření a dáme vypnout hru. Vypni se. A dáme tohle. Vytvořit nový svět. Tak třeba dáme a tak přežití, normální mod, podvádění dáme ano. A teď svět, truhla ano. Podrobnosti a dáme tohle, herní pravidla. A tady a tady si třeba dáme na všechno, co není ne, tak dáme si na všechno ano. Tak. A uděláme hotovo a vytvořit nový svět. A až se nám vytvoří, tak si něco řekne. Tady, teď, když po smrti si dáme, tak prostě ono ani skoro nepůjde umřít. Ale to je jedno. Tady máme rovnou truhlu, která nám je úplně k ničemu. A netopím se. Jo, topím se. Jo, tak to byl trošku fail. A to nevadí. Tak třeba si dáme si nějaký věci z kreativu. Tak třeba jako lávu, TNTčka, třeba 3 TNTčka, crossbow s těma šípama, třeba 3 si vememe. A potom třeba se můžeme vzít ještě tu lávu, jak jsem říkal, tenhle kompa, co to říkám. Třeba si potom můžeme vzít nějaký vajíčko, tak třeba várna by jsem rád. Tady vajíčko. A potom třeba to je jedno a třeba tady dáme. Co tady třeba dáme dál? Co tady máme ještě? Tak to asi bude stačit. A tady máme a takhle to je hustý. Tak, dáme Fkem si měníte ruce. Tak. A dáme survival a dáme takhle okolo mě TNTčka. Tady si dáme ještě truhlu. Tady takhle si měníte systémy. Když si dáte třeba
jakože když zmáčknete F3 a F4 si měníte tu ty programy. Tak já chci teď třeba tohle a dáme Ečko a dáme třeba truhlu, co potřebujeme a tady si dáme a dáme si zas tenhle mod a dáme si tam tu ty věci. To budou naše pekelné věci. Toto, tohle, to je pekelná dvojce. Spíš pětce. Tak zkusíme, jestli máme proti ohni. Ne. Oheň nás hejtuje. A co to je NTčka? A taky, když umřeme, tak nám v inventáři zůstanou itemy. Tak to je jedno. Dáme si normální kreativ a můžeme si vzít třeba nedalitový meč, aby se nám to zabíjelo rychleji. A tak si teď sletíme dolů, dáme mu ještě jednu ránu kuší a teď začne meč. Hit. Pojď. Umři, pomoc. Hop, bum. Kolik mám vůbec srdíček? On nechce hořet. Hoř. Nechceš? Nechceš, prostě ne. Nechceš hořit. Nedávej ani ten svůj nějaký útok těma svýma žebrama. No. Tak. Kam utíkáš? Tam neutíkej. Neutíkej. Bum. Neutíkej. Neutíkej. Vrať se. Tak dáme T. Zavináč. Kill. Popí. A dáme. A můžeme taky dát. Můžeme zabít sebe a můžeme taky dát kill. Potom. Zavináč A. A teď tam ten Warden být nemá. A tak tady je. Škoda.
Tak to prostě zabijeme. Dun, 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 bum, bum, bum. Tak. Můžeme si dát spectator mod a vyletět nahoru. A třeba tady máme tu věc s drownedama. Tak si taky můžeme dát kreativ. A můžeme si ukázat taky, jak se leští ten písek. Ale já nevím, co budeme. Já chci vyleštit toho, jak se jmenuje, Sniffera. Ale já nevím, jestli se nám to povede. Já si vemu nějaký night vision. Tady. Hop. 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 A dám si. Ne. Tak. A můžeme shiftnout. Tak, tady rovnou máme jeden, který jsem vytěžil. Tak, a můžeme si to dát takhle. A můžeme dál leštit. Emerald. Já budu brát všechny itemy, které jsem získal. Když jsou k ničemu, tak je budu brát a potom si ukážeme, jaký věci jsem získal. Jestli vůbec to je dobrý leštit. Počkej, a čestky platit nebudou, ale máme tady je tady někde podezřelý písek? Jestli tady nebude, tak bude zklamaný. Tady jsou rovnou dva. Tady rovnou nad levému a tady. Já se nebudu vůbec koukat, co máme, protože se na to kouknem potom. Tak. Možná to bude střih, protože tohle nechci celou dobu dělat. Ale. Počkej. Co bychom mohli třeba? Budeme prostě letět. Než najdeme nějakou pevninu. Tak. Hned na druhé straně máme pevninu. No, na to mě nezajímá pevnina žádná. Tady jsme pro hacky. Ale my tady moc neděláme hacky, my tady píš. Takže neděláme skoro nic. Ale to je jedno. Protože teď je noc. Pomoc, červený, jo, to se ale bojím. Je fialová, tak modrý. Nechcete prostě mít, tak dáte zavináč. A jak to bylo dál? Zavináč, potom dáme třeba na set time. Zavináč set block. Jo, tam musím dát mezeru a tak dáme tam třeba tohle.
A dáme třeba. A jo. A teď, kdyby tady byl uřízlý celý svět. Jak jsou tady ty creepři v řadě? Ne, už se rozutekli. Hele, to asi bude končit. Tak, uvidíme se v příštím videu. A čau!